Ještě před začátkem videa bych chtěl říct, že začal jsem na zvuk používat Audacity, takže kdyby ten zvuk, jak mluvím, nějak neladil, tak se vám za to omlouvám, ale jsem na to prostě nováček. Takže teďka už bychom mohli jít k videjku. Čau! Čau, já jsem Opel63 a já vás vítám mého dalšího videa. Tentokrát to bude další video z Minecraftových serverů na Hypixel. Zahrajem si The Bridges. Já. Takže já si dám 2v2, protože jak mi víte, tak já nejsem na to moc dobrý, jo. A takže jo, už nám to pomalu začíná. Jo, takže jo, už nám to dál začalo. Tak. Já to normálně tady vyrašuju, jak vidíte. A už někdo do mě slyšte. A teda. No, tak, ježiš. No, tak. Dobrý. Tak, jo, tak já tam jen dojím. Tak, pojď. Ne, tak, pojď. Ne, tak, jdem dál. Opřejdeme jdeme dál. No, hlavně to ne. Hlavně to. Dobrý. Tak. Ne. No, čekáně. No, normálně to tady vyrašu. Tak pojď. Ne, tak. Ne, oni zůstali. Tak. To. Tak, dobrý. No! Tak, já jdu normálně našu. Samozřejmě, pokud by se vám tohoto videjko líbilo, tak dejte like, po případě koment, který mě pozitivní komentáře mi pozbudí lepší tvorby a já jsem takhle po straně. Ne! Tak, pojď. Tak. Ne! Jak to? Tak. Ne, jsem dobrý. Ne. Ne. Toč. A tady to zničím. Tady to stavě dál. Ne, to jenom nechci. Tak. Jo. Opět jdeme dál. Nebo. On je tady ten škuda. Ne, skočil dolů. Dobrý, teď skočím. Ne, jak to? Proč? Teammate. Idiot teammate. Tak, pojď. Pojď, dobrý. PvP parkour. Ne? O, dobrý. Tady je ten šuda. Ne! Tak. Hrozně chrání. Pojď. Ne! Ne, hoci se to tak dobře chrání. Ne. Hlavně to ne. Tam další. Samozřejmě já doufám, že byste si to video samozřejmě užili, jo. A já tak, 5, 4, 3, 2, 1, tak, když jsou to tak, pojď, tak,
pojď, tady to normálně zase vyražduju, ne? Pojď, ne! Tak, pojď! Ne! Tak dáme znovu hru. Nějaká chyba připojení, nevím co. Tak jdeme další hru. Tak jo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, začínáme. Tak, pojď. Tak jdeme. Mé zase vyrašuju normálně, já jsem prostě rašil. Jsem rašil úplnej. Jo, kdybyste se dívala na toho hráčku, počkej, že ještě hrčku, tak bych máš tak dobrý FPSK. No, já nechci mít tak nízký FPSK, ale tak si někdy dám ten respekt, až to na tom ukážu. Já ten respekt dám do popisku videa, jo. Pokud nedáme žádnou hranici. A jsem rád, že jsem teďka spomněl. A jo. Pojď, ne! Sakra! To jsem fakt ruce ten. Teď já potřebuji meč. Pojď. Ne! Ne! Fakt já už na to nemám. Tady do děury, co teď kupu. O, co mě nevšim ten týpe. A teď jsem mě asi šimnel. Tohle to my by the way vždycky prohráváme, že jo. To je úplně super. Tak. Ne. Kdyby se někdo náhodou ptal, co tam je za, co mám za komponenty, jako myslím na softwary, tak to budu dávat od teďka do popisku videa. A samozřejmě jsem si taky udělal svůj Discord, na který to invite link vám dám do popisku videa, který je unlimited time, jo. Je unlimited. A když my jsme zase prohráli. Pojď. Tak jo, já zase spadnu do té důry. A tady. Ne. Tak. Ježiš, já to vezmu tady. Tak. Dem. Dem bod, ne! Tak já samozřejmě doufám, že se vám to videjku líbilo. Pokud ano, tak mi nezapomeňte dát like a shoots.